Doufám, že se nechceš pustit do nějakých prdlejch obřadů. Hele, jde nám snad hlavně o natáčení, ne? A kamera zvládne všechno. Jen naznačíme rituál. Kvůli tomu sebou táhnu různý rekvizity. Natočíme černý stíny, promluvíme o divných pocitech, dodáme zvukovou kulisu. Co pak film? Není jeden velký švindl? To bys mohl sakra vědět, když seš kameraman. Jasně, taková malá záhada Blair Witch. To jsi mě uklidnil, ozvala se Katy stísněným hlasem. Zahraju ti klidně epileptický záchvat, ale nemám tyhle věci ráda. Jednou jsem se zúčastnila spiritistický seance a... Dobře. Bude to hlavně o historii. Ale ve zdrojích se běžně uvádí, jak to všechno vzniklo. Pověst o ukamenované čarodějnici Kačabě, která to tam těsně před smrtí proklela. Pěkná pověst, uštěpačně zabručel Albert. Samozřejmě bez jakýchkoliv reálných podkladů. A co s tím? Mám svoje zdroje. Zdroje? No přece svůj archiv. Ta ženská opravdu existovala. Hele, ze složky vytáhl svazeček starých zažloutlých papírů. Co to je? Dopis. Dopis z roku 1828, kdy v nedalekém Strážově propukl ničivý požár. Ukáž? Katy po něm chtivě chňapla. Bacha, papír je křehkej, láme se. Navíc se obávám, že ten kurent, nadto napsaný německy, jen těžko přečteš. Rychle nahlédla na černé klikyháky. Jo, máš pravdu.